Venku je tak strašně krásně. To sluníčko, slyším ptáčky zpívat. Je normálně jakoby, dá se říct, teplo. Já větrám všude v každé místnosti, i teďka vlastně jsem v otevřených dveřích. A je mi úplně příjemně, to sluníčko už začíná mít grády. Miláčkové, je to tady. Pomalu a jistě se k nám blíží jaro. Je to divný slyšet v půlce ledna, ale buďme pozitivní. Bude krásné sluníčko. No, jak to takhle vidím, fakt jako já bych nejradši šla ven, někam s kočárkem na procházku. Ale vzhledem k tomu, že malej nesnáší zimu, tak by mi v kočáru tak maximálně všechno prohřval. A jako je to hezký být takhle na zahradě, jenomže ono je fakt jako třeba 15 čísel sněhu, takže brodit se s tím kočárem tady po těch polních cestách, to bych chtěla někam zajet, někam mimo, ale nějakou cyklostezku nebo ně. Tak když to vydrží do odpoledne, tak půjdeme odpoledne se někam projít. Mě totiž, já už jsem stála před 2 hodinama, musela jsem uklidit celý barák, Tomíček je napapaný, já ještě tady ne, ale založila jsem svíčkovou, tady se mi pomalu a jistě dělá vývar, kafe mám hotový, studený a nevypitý, pračka pere, ostatní oblečení čeká na praní, teďka spadly ty. Ježiš, proč se takhle kejve. Já jdu pryč. O Amálku je postaráno. Všude je vytřeno, vysáto, uklizeno. Je 11 a já za 2 hodiny musím jít na kosmetiku. Co musím? Chci, protože já jsem nebyla na kosmetice snad 4 měsíce. Nebyl nějak moc čas a ani energie a nálada. Přijde děda za tebou, pupíčku. OK. Všechny tyhle čínské polívky mě jeho přesně dáve hází do koše. A dobře děláš. Není to zdravý, táto, řekni. Co ty tvoje přesně dávky zdraví jsou, ale všechny ty polívky v tom koši. Tak jo, zlato, co to děláš? Jak bože můj, ty jsi naše láska. Bůh ví, co všechno ještě vyhodil do koše, třeba nějaký dudlíky a tak, o čem nevíme, protože jsme spoustu dudlíků ztratili. Ježišmarja. To, aby člověk hledal, co nemá a v koši, než ho půjde vynést, což se nedá, že úplně. Jinak koukám na seriál Jedna rodina. Miluju to. Já jsem to nenatáčela, protože jsem si to fakt jakože chtěla na 1185% užít. No, pleť vypadá takhle, teďka tam mám ty řasy trošičku to zpřeházený, budu si to muset jakoby vyčísnout, ale jsem spokojená, až to vypadá divně teďka. Domů za Tomíkem a dneska dala se být na tu procházku, tak uvidíme, jak zatáhlo se docela, tak snad to bude dobrý, snad to zvládnem. Zapomněla jsem si doma kameru, přišel děda hlídat a já jsem vystartovala na kosmetiku, jsem ve Františkových lázních, kde to je moc hezký, takže pokud máte rádi tady ty wellness, pobyty a tak doporučuji Františko-Lázeňský město, protože je to tady fakt uchvatný, je to maličký, ale ze všech lázeňských měst, kde jsem jakoby v životě byla, tak Františkové lázně jsou nejkrásnější tím, že jak jsou vlastně malební a je tady strašně moc přírody a parků, což samozřejmě ano, Karlovy Vary už to je takový už ohraný, takový nic moc. Mariánský lázně tam ještě jako trošku je, ale je to moc kopcovitý a tak jako když má někdo problém s kloubními aparáty nebo tak to úplně není vhodný, ale ty Františkové lázně jsou úplně úžasné. Každopádně léčí se tady ženský, který vlastně nemůžou mít miminko, takže se tady léčí neplodnost, co tak vím. A mám to tady strašně moc ráda. By the way, tady teče pramen, který chutná jako magnéska skoro, takže není hořká, hnusná, kyselá, teplá, smradlavá, takže to je taková výhoda. Já se omlouvám, že nebude mít tady to video takovou kvalitu, protože to natáčím na iPhone, ale půjdu na tu kosmetiku, zeptám se kosmetičky, jestli ji nebude vědět, když budu natáčet průběh. Nezlobte se na mě, že nebudu natáčet úplně všechno, protože si to chci fakt užít. Já jdu po 4 měsících, jak jsem říkala, a fakt každou masáž, každou prostě nějakou péči o tu pleť bych se ráda chtěla užít, takže jdu tam spát. Tak, my jsme byli na procházce, jenom jsem si doma zapomněla jak telefon, tak i kameru, takže jsem to nemohla natáčet, ale venku se nám už hezky setmělo, je už tma. Se krásně prošli, víc letíčko. A teď přemýšlím, že se nudím docela, venku bylo fakt krásně dneska, že bych jela za babí, že bychom jeli, jo? Za babí, že bychom jeli, ale tam je taková zima. Já se bojím, aby nám neklouzalo auto, protože zase znasněžilo. Ale chtěla bych jet někam na návštěvu, mě už to tady doma nebaví dneska. Ale sněhu je tam teda
Když vidíte naše auto tady v tom odrazu a ten sníh všude. No není to úplně černá ta silnice, tak nevím, jestli vůbec tý babičce zajet, anebo ne, to je dilema. Ta Andrejka nám tady usnula, já nebudu na nic čekat a dám si její vývar, protože ona se naučila Andrejka dělat takový vývar kuřecí, tak on znově, nevím, jako asi z nějakých jiných drobů nebo tak. A je to výborný, ale to asi nějak vypadá, nevím, jestli vám to už ukazovala, ale je to fakt výborný vývar. Přál bych vám ho ochutnat. Zdar Tomiku, co ty tady chaluješ? Řekni táta. Táta. Řekni máma. Táta. Řekni. Táta. Jak je veliký Tomi? Tá. Tak je veliký Tomi. Tá. Tak je veliký Tomi. Udělej, ne. Ty. Ne, tak. Udělej ty, řekni. Řekni ty. Řekni. Ty. No, ty jsi šikovnej, jo. A řekni hajs. Ty, ne. Ne. Ty. Ne, Tomi, tam nesmíš. Ty. Ne, nesmíš. Ne. Ne, přesně tak. Já jsem tak trošku vytuhla. Ale to vůbec nevadí. Procházka a kosmetika mě znavily. Více než jsem si myslela. Ale jdu dodělat svíčkovou, protože já jsem ji nechala vlastně jet celý den, aniž bych vlastně ji zahustila, takže už jenom ji zahustím, přidám vlastně smetanu, nebo zahustím, nejdřív ji rozmixuju, tak to vypadá. Po kolikátý máme svíčkovou ve vlozích? Hádejte, podívejte se. Je to úplně krásně tmavonký svíčko, aby správně měla být oranžová, ale tmavá, protože se tam vypejká to hovězí masíčko, takže yes. To je vlastně jenom vývar tady z toho masa uprostřed, který se bude totálně, už se teď rozpadá, dobře, hezky. Tak je na dvě půlky. Hezky. Jo, takže to je prostě, vidíte to. Ty vole. Jo, trhaný maso trošku. Já jsem to fakt pekla asi 8 hodin, takže jdu to rozmixovat, přidám tam smetánku, dochutím to ještě trošičku citronový šťávy, cukr, sůl a budeme papat, akorát nemáme knedlíky. No. Máme těstovinky jenom. No. No. O, to je hrůza. Je mi to líto. R.I.P. knedlíku. Rybsvíčková spíš. Ne. Ani jenom jsem zahuštěla, protože ono, ta zelenina je dost hustá. Takže jenom jsem kydla celou smetanu a jem, jem. Tak, je tady večer a opět, kde jsi vzal tu flašku? Nemáš žízeň. Tak čau, no. příběh tady, který je, ten komentář má 8 lajků dokonce. Řeknu tátu v příběh, co se mu jednou stalo, když byl malý. Jednoho večera přišli tátovi rodiče domů a měli sebou nákup. V tom nákupu byla kofola, ale byl to použitý olej ve flašce od kofoly. Ne, nepřijde to, co si myslím. Táta se jak jinak napil, nic se mu nestalo, ale dodnes nerozumí, proč by dávali použitý olej do flašky od kofoly. Jeda říká, že si to nepamatuje. Koukám na ledňáčka, koukala jsem i na vlogmasy a taky na silvlogy. Mě napadlo, že byste si se skvěle mohli zahrát město jméno zvířevě, nebo jak se to jde po sobě. Prostě mi to tak napadlo. Ten příběh je ústej. Město jméno zvířevě. Paradoxně jsme to hráli asi z toho, kdy někdy kolem Silvestra, ne, ale to jsme nenatáčeli do vlogu. Až to táta ztratil řeč. Mám to úplně stejně s tím úklidem. Jsem naprosto vysazena, když jsou někde drobky nebo nepořádek. Včera jsem se hecla a vyrazila s kamarádkou cvičit a musím říct, že mě to nakoplo pozitivní energii. Cítím se tak dobře, jako už dlouho ne. Přeji ti nádherný den. A to je ono. Já vím, jaký to je dlouho nechodit cvičit. Třeba já jsem nechodila cvičit, že jo, třeba rok, protože jsem byla těhotná, nemohla jsem moc, jakoby, měla jsem rizikový těhotenství, nemohla jsem moc jako se hejbat. A bylo strašně těžký se do toho dostat, jakože fakt jako se hecnout. A jakmile jsem se hecla a začala jsem chodit prostě pravidelně 2x, 3x týdně, tak jsem neuměla si zase naopak představit bejt bez toho cvičení. Jo, že prostě člověk, když se hecne pro dobrou věc a je to dobrá věc a najde si k ní jakoby takovou tu zdravou, dobrou závislost, tak je to strašně dobrý. A proč ne, že?
že jo, teď mám ten samý problém. Já si pamatuju, vím to, že 2 roky zpátky jsem byla závislá na fitku, prostě na cvičení. Ale teďka, prostě já se mám těžko dokopat se jít do fitka. Samozřejmě mi to znepříjemňuje i to počasí, že prostě se bojím jezdit v autě jako v té zimě, ale to je výmluva. Dneska jsem neměla ani tak dlouhý hlídání, jinak jsem přemýšlela nad tím, že bych šla do fitka dneska. Ale vidíte to, mám problém se dokopat, takže dávám si předsevzetí, příští týden budu chodit už do fitka 2x týdně, budu od příštího týdne. Chci se hecnout a zrovna tak, aby mě to začalo opět bavit, že si bez toho neumím dokázat žít a fakt vás to nakopne pozitivní energii. Takže pokud ještě necvičíte nebo jste nikdy nebyli ve fitku, protože se třeba bojíte, že se vám tam budou smát, že nevíte, jak začít, co tam dělat. Vždycky tam existují trenéři, kteří jsou v rámci toho fitka, který neplatíte. To znamená, musí tam být nějaký člověk, když si zaplatíte vstup, ač jednorázový, nebo prostě třeba na 3 měsíce, musí tam být člověk zadarmo, nebo v rámci té ceny, co vám ukáže ty stroje a jak co funguje. Není to trenér, že by s váma fakt cvičil hodinu a půl, ale ukáže vám aspoň ty cviky nějaký základní a opravdu zkuste jít se mnou do fitka. Vy, co jste nikdy v životě nebyli ve fitku, zkuste. A pokud jste tam byli, ale potom jste nějak zlenivili nebo prostě porod, dítě a tady to, taky vás vyzývám. A vy, co chodíte pravidelně cvičit do fitka, tak mi když tak napište do komentářů dolů nějaký tipy a triky, jak se dokopat, když se vám nechce, protože věřím, že i vám se někdy nechtělo. Pojďme udělat takovou menší challenge, že příští týden začneme chodit společně do fitka, prostě třeba 2x týdně. Fakt jako sami, bez žádných trenérů, bez nikoho, anebo pokud vlastně nemáte třeba na to korunky, tak zkuste si udělat 2x týdně cvičení přes televizi. Já přes televizi moc cvičení dělat nemůžu, protože mám problém s kolenem a tam jsou všechno jakoby zatížený na kolena, jsou tam jakoby i knee friendly, ale jakoby já jsem radši, když jdu do toho fitka a vím, co a jak můžu zvednout, aby mě to koleno nebolelo. Tak pojďme zkusit, co se o to myslíte? Protože jako hejbat se je zdravý, bejt zdravý a fakt vás to nakopne tu pozitivní energii, protože co já čtu komentáře, tak jste většinou třeba smutný nebo máte něco špatného se vám děje v životě a já si pamatuju, že když jsem prostě začala cvičit a hodně jsem cvičila, že všechno bylo dobrý. Tak pojďme to společně zkusit. Tak jo, vidíme se zítra. Ahoj.